Ještě do nedělních 17 hodin máte možnost navštívit druhou největší akci roku na litoměřickém výstavišti. Pořadatelé a vystavovatelé sice v pátek nemile zaskočilo deštivé počasí, to se ovšem už odpoledne umoudřilo, a tak se i v sobotu a v neděli čeká útok davů všech milovníků zahradničení a péče o domov. Spojené výstavy Tržnice zahrady Čech a Bydlení na zahradě Čech připravili od středy 5. dubna návštěvníkům oblíbený tradiční sortiment, jako je sadba květiny cibuloviny, zahradní nářadí, zahradní technika, zahradní nábytek, hnojiva, postříky, potraviny nebo přírodní léčiva. Letos jej obohatí také nábytek, bytové doplňky, vybavení koupelen, kuchyní, dekorační prvky, domácí potřeby a další. Návštěvníci tu naleznou vše, co je spojené se zahradou a vybavením domácnosti. O víkendu budeme vrcholit s průběhem akce. Na pódiu vystoupí pomáda, potom muzikálový koktejl a doufáme, že počasí nám bude přát víc než doposavať a tím pádem přijde i víc návštěvníků.